Zdar z lidí, tady Vrek, a.k.a. Lord Rain. Vítejte u nového videa, které bude tak trošku jiné než to předchozí. No, minimálně si myslím, že bude aspoň trošku jinčí, protože tady tohle video nebude o žádné konkrétní hře dneska. Dnešní video bude inspirované komentářem, který jsem našel tady u mě v komentářích, od člověka, který se ptal na to, co znamená vertikální nebo horizontální progrese. Vzhledem k tomu, že tady tohle je téma, které by vás mohlo zajímat, zvlášť vás, kteří hraje takoby MMORPG hry, tak by mohlo aj trošku naznačit už dopředu, aniž byste hru hráli, jakým způsobem ta hra bude koncipovaná. OK? Takže dneska to nebude vysloveně jakoby herní video, dneska se spíš dáme na takovou tu vzdělávací dráhu, tady tohle video bude spíš pro ty lidi, které ten žánr zajímá, jako trošku víc do hloubky, abyste měli trošku představu o tom, o čem se třeba kolikrát bavím tady na tohle video, protože někdy mi přichází zprávy, že tyhle Vreku, skvělý video, ale co znamená tohle? OK, já se pokusím dneska vysvětlit jednu z základních věcí právě toho samotného MMORPG žánru, a to je rozdíl mezi horizontální a vertikální progresí. Začneme tou vertikální progresí, protože ta je pro dnešní MMO scénu mnohem častější než ta horizontální. A sice horizontální progrese ve zkratce, jo, jednoduše. Horizontální progrese je ta progrese, kdy neustále získáváte nový a nový a nový cíl. Jo, dokončíte nějaký cíl, dejme tomu doexpíte maximální level, jedete endgame. Po nějaké době přijde nové rozšíření a posune vám vaše cíle zase výše. Jo, a vy zase expíte, potom jedete endgame, pak přijde nové rozšíření a vyjedete znova jakoby na ten vyšší cíl, OK? Takhle jednoduše funguje vertikální progrese. Co se týče vertikální progrese, samozřejmě ono to má svoje plusy, ono to má i svoje minusy, jak tady tohle ty věci fungují, nicméně je na každém, jak to vezme a co mu více vyhovuje. OK? Typickým zástupcem pro vertikální progresy je například World of Warcraft. Ten tady tohle progresy jako vzal úplně na novou úroveň, hlavně tím způsobem, že vlastně máte neustále jakoby nová rozšíření, přičemž vám neustále posouvají ty cíle nahoru a nahoru. OK, většinou to bývají i dost často hry, které mají nějaký sezónní content, jo, kdy vlastně začnete si třeba novou postavu, vy s tou postavou expíte, jo, procházíte tu seasonu, je konec seasony, postava se vám převede a nastane nová sezóna, přičemž vy máte zase nové cíle, na kterých můžete pracovat. Takhle zjednoduše to funguje, jakoby ve zkratce. Tady ta progrese má tu výhodu, že pokud hrajete jako víc hardkorově, tak tady se z té progrese vymáčknete mnohem víc, protože ten cíl je většinou o dost blíž než jakoby u her, které mají horizontální progresy, a jste schopni dokončit ten endgame v poměrně rozumné době, většinou, jo, není to vždycky, ale většinou to tak prostě bývá. A pokud vy to dokončíte, jste na tom vrcholu, můžete s tou hrou jakoby skončit, OK? Protože máte hotovo, jo? A jakmile přijde nová sízna, hrajete zase znova. Výhoda toho je, že kdykoliv, když si od té hry dáte pauzu a do té hry se vrátíte, tak tam máte hromadu nového kontentu, jo? Nebo jakoby kontentu, který je v aktuální době dobrý, který je aktuální, který je třeba plnit. Má to bohužel tu nevýhodu, že pokud jste například příležitostný hráč a nemůžete u her trávit jako velkou spoustu času, tak většinou tady tyhle seasony třeba bývají i placený, takže vy si zaplatíte, vzhledem k tomu, že máte třeba omezený počet hodin, kdy můžete hrát, tak tu seasonu nedokončíte. Jo, jsou to prostě tady tyhle systémy omezené na čas, jo, kde v mnoha případech to není jakoby omezené časově, ale má to omezenou životnost, ten content, OK? Co se týče té druhé stránky, pro hardcore hráče to má hodně co nabídnout. Jo? Pro casual hráče not so much. Bohužel her tady se z toho progresí je o dost více, než, jak už jsem řekl, té s horizontální progresí. Typickým příkladem je World of Warcraft, typickým případem je například i Elder Scrolls v určitém směru, když tam je to hodně kombinované. Vlastně je to převážná většina populárních MMOček, OK? Protože tady tohle je efektivní systém, jak udržet ty hráče u hry. Jakmile se hráči začnou nudit, přijde nová sízna, bum, zase máte co expit, zase máte co dělat, jo?
co se týče vertikální progrese, ono se to netýká například i jenom MMOček, ono se to týká kolikrát i klasický RPGček. Například Diablo 3, tady tohle se to utilizovalo jako v hodně velké míře. Jo, takže to máte jenom takové krátké, rychlé vysvětlení, jak to funguje. Co se týče horizontální progrese, typickým zastáncem pro horizontální progresi je Guild Wars 2 nebo Albion Online. Co se týče her tady z tohoto progresí, znamená to, že vy dosáhnete určitých cílů a ty cíle mají platnost po celou dobu jakoby životnosti té hry. Okay? To znamená, že pokud dám za příklad opět Guild Wars 2, jakmile v Guild Wars 2 dokončíte maximální level, ten maximální level je platný navždy. Ten level už se neposune, je prostě maximální. Tak stejně jako když si vykraftíte v Guild Wars 2, v Guild Wars 2 legendárku, tak ta legendárka bude dobrá po celou dobu toho, co ta hra existuje. Ve World of Warcraftu to třeba takhle není, jo? Vezmeme si třeba na retailu, jak byl poslední data, Shadowlands, tam jste si kraftili legendárky, ok? A jakmile přišel Shadowlands, všechny tady tam si legendárky jste mohli dát pryč, jo? A celá tady tam ta mechanika ještě má jakoby podvětek, který z tomu říká, jsou to takzvané parazitní mechaniky, ale o tom se pobavím někdy jindy. Jo? Teď jsme u horizontální progrese. Na rozdíl od té vertikální, která vám neustále vytyčuje nové a nové a nové cíle, kdy vy se snažíte neustále dosáhnout toho vrcholu, který se neustále posouvá. U toho horizontu dokončíte ten svůj vrchol, což je třeba například maximální level, a pak si rozšířujete obzory toho, co ta postava umí. Opět vysvětlím to na Guild Wars. V Guild Warsu dokončíte maximální level, jdete sbírat třeba Hero Pointy. Jo, Hero Pointy vám dále otevírají třeba glider, zlepšováky na glider a tak. Vaše postava se nestává silnější, ale zase na druhou stranu, ta postava toho může více dělat. Otevírá se vám další a další content, který, co se týče vaší síly, jste vlastně na tom neustále stejně, ale můžete to dělat mnohem více. U Albion Online je to hodně podobné, ale v mnoha případech jiné. Jo, protože když dokončíte v Albion Online třeba 100 spek na meči, vždycky to bude 100 spek. To znamená, že to nikdy nebude málo. Leda, že by posunuli jako specky, jako už to udělali jednou, jo, že ze stovky maximálky udělali 120. Ale ten pomyslný vrchol je stále stovka. Jo, a pokud prostě expíte v Albionu, hrajete hru rok v kuse, pak si dáte na 2 roky pauzu a lognete to znova. Ta šance na to, že to, co jste v té hře dělali předtím, stále zůstane relevantní oproti době, kdy jste s ní skončili. Jo, takže ta výhoda té horizontální progrese spočívá v tom, že co se týče jakoby šetření času, je to mnohem lepší pro hráče, který nemají jakoby neomezené množství času na hraní. Jo, typicky je to mnohem lepší pro pracující lidi, horizontální progrese, jo, protože ty hry obecně více respektují váš čas. Jo, u Guild Warsu můžete hrát, dejme tomu, půl roku, pak to vypnout, za půl roku se vrátit a prostě začít tam, kde jste skončili, jo, protože veškerý ten kontext, který se dělali, zůstává relevantní pro celou dobu toho hraní. U World of Warcraftu to třeba takhle není, jo, tam je ta progrese jiná. Jo, vy se dosáhli třeba jenom půlky toho daného vrcholu pro to dané rozšíření. Jo, potom přišel nový patch a o něco výš jako posunul ten content a vy v tom případě tím, že se to posunulo, musíte plnit určitou část toho contentu, který už není příliš relevantní. Jo? A zase musíte přiblížit té relevantnosti. U horizontální progrese je to relevantní většinou všechno, ale trvá to o dost déle. Takhle to nějak ve zkratce funguje. Jo, líčky, takže abyste měli představu o tom, jaký je mezi tím rozdíl, ono se to velice špatně vysvětluje, protože ty interpretace jsou jiné pro vývojáře, pro hráče, těch interpretací je X. Jo, ale důležité je znát ten základní rozdíl. Jo, a to je to, že horizontální progrese rozšiřuje vaše obzory, co se týče vaší postavy, vertikální progrese neustále posouvá sílu vaší postavy směrem vzhůru. Jo? Když to tady s někoho vysvětlíte, tak vám nejspíš bude aj rozumět. A o tom jde. Aby jsme si navzájem rozuměli, když tady mluvíme o nějakém žánru, konkrétně o MMORPG hrách. OK, líčky, takže tady tohle jsou jenom takové krátké video, já doufám, že se vám to líbilo, já doufám, že jste se přiučili něco nového, jestli ano, nezapomeňte dát like a popřípadě subscribe, abych věděl, že se vám tady ten content líbí a chtěli byste víc takového contentu. A teď už nezbývá nic jiného než staré dobré a my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec.